Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska bych se chtěl na chviličku zastavit u střeleckých sluchátek, vlastně u těch elektronických střeleckých sluchátek, takže u těch, které dokážou vlastně tlumit zvuk toho výstřelu. Ukázat vám 3 modely, které máme momentálně v nabídce. Nechci je hodnotit, protože se jedná úplně o jiné cenové kategorie a ukázat vám vlastně, jak zhruba z toho zní ten zvuk. Takže pojďme se na ně podívat. Vezmu to od těch nejlevnějších, tedy Hourlate Impact Sport. Pak tady mám Peltor Sporttech Slim Version a samozřejmě i MSA Supreme Pro X, což jsou opravdu velice dobrý sluchátka. Cenovka je tady zhruba 4000, něco kolem 4500. Hourlate jsou kolem 2200 a co se týče z těch MSAček, tak ty jsou něco přes 6000, nějakých 6500, takže nejdražší a zároveň také, bohužel musím to říct, ale nejlepší. Ono také záleží, co od těch sluchátek budete očekávat, vlastně na co je budete mít. Pokud jste tedy rekreační střelec, budou vám stačit úplně jiný sluchátka, než který byste například ocenili, když budete dělat nějaké cvičení, budete instruktor střelby a tak dál. Pojďme tedy začít s tím, co mají všechny 3 sluchátka stejného. Všechny 3 sluchátka pracují s frekvencí zvuku, tedy vlastně při tom výstřelu vzniká nějaká frekvence a nějaký hluk. Ty sluchátka to dokážou spočítat, uvědomit si vlastně, že to je hodně a snížit to dolů na nějakých 82 decibelů, což je pro naše uši úplně v pohodě. Zároveň, pokud je někde kolem nějaký zvuk, který je nízký, tedy něco se šustí v trávě, například kanec se prodírá lesem, nebo cokoliv jiného, co vás napadne, někdo na vás mluví, tak to dokáže vlastně zvednout tu hladinu zase na tu úroveň, která je pro ty uši přirozená, která je pro ně v pohodě a dokáže to vlastně vyrovnat tyhle ty 2 faktory, které když střílíte, slyšíte to úplně stejně, jako když například někdo na vás mluví. Takže to je pěkně v jedné úrovni, vy tak slyšíte, co vám říká instruktor, kamarád, nemusíte vlastně ty sluchátka vůbec sundávat z hlavy, tak je super, že všechny tyhle 3 sluchátka mají audio jack, takže si to do nich můžete pustit ze svý MP3 nějakou muziku, pohybovat se po střelnici, zastřílet si, potom si pokecat s kamarádem a stále mít ty sluchátka na hlavě, což je obrovská výhoda. Všechny 3 sluchátka se napájí pomocí 2 3áčkových baterií, tedy ať už je to Hourlate, Peltor nebo MSAčko. Hourlate vydrží nabitý zhruba 350 hodin, Peltor 600 hodin a to samý i MSAčko taky 600 hodin. Všechny 3 sluchátka se vypínají automaticky po nějakých 3 až 4 hodinách, to znamená, pokud je zapomenete vypnout, tak se sami vypnou, což je taky paráda. Podíváme se na jednotlivý z nich. Hourlate, hezká konstrukce, takhle se krásně složí. Vepředu mikrofony, vzadu kabelové rozvody, nahoře máme hezky vypolstrovanou část, která nám sedí kolem té hlavy. Funguje to fakt pěkně. Co se týče nějakého nastavování, tak to probíhá vlastně v téhle části u té mušle. Na druhém místě, jak jsem říkal, Peltory, taková střední třída. Opět ve složeném stavu hezky low profilový, když si je rozložíme. Zase vepředu mikrofonky, vzadu jsou kabely, ta horní část je zase polstrovaná a je to opravdu velice odolný. Opět máme nastavování takovýhle stejně jako u toho Hourlate. Ještě vám ukážu, co se týče nějakého zapínání, vypínání a vlastně jako je fungování s těma sluchátkama, tak Sport Impact to mají, nebo Impact Sport to mají na levé mušli, takže to vlastně ovládáte levou rukou, mají jenom takovýhle jednoduchý kolečko, který vlastně otočíte, tím se to zapne, přidáváte nebo upíráte hlasitost a nakonec to zase vypnete. Peltor to má oproti tomu na pravý mušli, což může být pro někoho problém. Například, když budete voják, tak nechcete sundávat ruku ze zbraně a přepínat si to. Nicméně, pokud jste na střelnici nebo v lese, tak vám to určitě vadit nebude. To už se potom záleží zase na vás. Ovládání tedy jedno tlačítko pro zapnutí. V okamžiku, to zapnete, to jste asi neslyšeli, ale když to zapnete, tak to udělá zvuk, abyste věděli, že ty sluchátka jsou zapnutý a samozřejmě regulace hlasitosti plus a minus. Následně pak stačí podržet, sluchátka jsou zase vypnutý. Co se týče MSAček, ty to mají maličko jinak. Opět bychom našli tedy ovládání na levé straně, takže si můžete všimnout, že tady máme klasický zapnutí, podržíme, ozve se píp, zapnuto. Každý tlačítko, každý stisknutí tlačítka má svoji odezvu, takže v okamžiku, kdy přidáváte, s každým přidáním píp, píp, píp,
dolů to samý, v okamžiku, kdy dorazíte na horní nebo spodní hranici, ozve se takový delší zvuk, abyste věděli, že už to nemá kam zesilovat nebo zeslabovat. Ten profil těch MSáček je maličko jiný než u těch předchozích sluchátek, například Sport Impact, ale i Peltory. Jo, když se na to podíváme, tak si všimnete, že ty MSáčka jsou vlastně tvarovaný z nich úplně nejlíp. Díky tomu lépe sednou do helmy a zároveň máte možnost lépe střílet z dlouhý zbraně. Vlastně, když máte založenou pažbu, potřebujete, aby ty sluchátka nepřekážely té pažbě. Což samozřejmě nepřekáží ani jedny z nich, ale ty MSáčka to mají vyřešený úplně nejlíp. Dají se taky takhle hezky přeložit vlastně do toho složeného stavu a nastavování, což je za mě lepší, vlastně nefunguje na těle z těch mušlích, ale máte klasicky nastavitelnou konstrukci, vlastně tu hlavovou část. Ta je potažená pravou kůží a je mírně polstrovaná, aby to co nejlépe fungovalo. Když jsme u toho polstrování, pojďme se podívat na to, co nám vlastně na těch mušlích chrání ty uši, nebo co nám doléhá na tu hlavu. V případě Sport Impactů a Peltorů se jedná o tvarovatelnou pěnu, potaženou takovým PVCčkem, jak na jedných, tak i na druhých mušlích. Samozřejmě můžete si koupit gelovky, jenom to vycvaknout, ta výměna je velice jednoduchá, takže to jenom vycvaknete, dáte si tam gelovky a všechno to funguje trošku líp. Oni ty gelovky jsou lepší v tom, že dokážou lépe kopírovat vlastně tvar toho obličeje, takže když máte tady nějakou složitější tvar té kosti vlastně vzadu za uchem, zároveň máte například sluchátka, máte tam obroučky, tak ta pěna to sice překopíruje, nicméně ta zvuková izolace nemusí být až tak dobrá. Právě proto je super, že ty MSáčka vám vlastně přijdou už s těma gelovejma chráničema, nebo s touhletou, zkrátka s tím polstrováním. Takže v okamžiku, kdy si je dáte na hlavu, tak to krásně skopíruje vlastně ten váš tvar toho obličeje, té hlavy a funguje to dohromady velice pěkně. Pojďme si ty sluchátka nasadit, abyste zhruba viděli, jak mohou vypadat. Tak jenom si je srovnám, secvaknu. Tak, ten poset je opravdu velice pohodlný a především i ten zvuk je fakt komfortní. Jo, ty sluchátka mají všechny dobrý zvuk, neříkám, že ne, nicméně ty MSáčka jsou opravdu tím zvukem zase trošku někde jinde. Ten zvuk je čistý, krásný, máte tam trochu basu, opravdu to zní velice dobře. Oproti tomu samozřejmě Peltor a především pak Haverslade, což jsou vlastně jakoby nejlevnější sluchátka, které tady dneska máme, tak mají ten zvuk trošku jiný. Nicméně to vyrovnávání těch frekvencí, když budete střílet a do toho mluvit, tak funguje u všech tří modelů velice dobře. Já se omlouvám, že jsem se takhle přesunul, nicméně už přeze mě šlo slunce a vlastně byste díky tomu stínu z kamery špatně viděli, co vám tady ukazuju. Další důležitá věc je určitě odolnost. Co se týče Peltoru a Haverslade, máme tady lehkou odolnost vůči vnějším vlivům. Oni to nazývají jako, že to je weather resistable, tedy odolné vůči počasí. Takže když bude zima, teplo nebo bude trošku pršet, tak ty sluchátka to snesou. Nicméně rozhodně nejsou voděodolný. Naopak sluchátka MSA jsou v tomhle případě voděodolný, a to do 1 metru po dobu 30 minut. Samozřejmě ne, že to začnete hnedka zkoušet, když jsem vám to řekl, ale je dobrý vědět, že něco takového ty sluchátka umí. Především je super to ukládání baterií, který vlastně zaručuje to, že ty sluchátka jsou kompletně voděodolný, zkrátka to funguje všechno velice dobře. Takže teda teďka jsem vás dostal asi trošku do nesnází a který sluchátka si koupit. Než se k tomu dostaneme, pojďme si udělat ještě takový malý test. Dám si na hlavu ty sluchátka, dám do toho klopový mikrofon a budu vydávat různý zvuky, abyste viděli, jak zhruba to tlumí, jak zhruba to funguje, a pak se také podíváme, jak fungují ty sluchátka na střelnici. Takže sluchátka MSA, momentálně vám pouštím zvuk vlastně z té klopovky, kterou mám umístěnou uvnitř té mušle. Můžu například tleskat, abyste věděli, jakým způsobem to zhruba může ten zvuk tlumit. Jak je vidět, tak v okamžiku, kdy mluvím, tak to dokáže jakoby zvýšit ten hlas a utlumit vlastně ty okolní zvuky. Dávám sem ještě video ze střelnice. Tak, tohle je zkouška sluchátek MSA. Podíváme se na to. Když do toho budu ještě mluvit, tak je vidět, jak se krásně mezi tou taky velice. Tak, sluchátka dáme stranou. To samé uděláme s Peltorama.
Takže mám na sobě Peltory Sportec, je to ta slim verze, opět mluvím, do toho můžu například tleskat, takže slyšíte, jakým způsobem to teďka třeba funguje. Stejně tak to mnutí těch rukou, skání, zkrátka. Řekl bych, že to je tak 70% z toho, co ukazovaly ty MSAčka. Nevím, jestli vy to úplně slyšíte v tom klopovém mikrofonu, nicméně kvalita toho zvuku je o maličko nižší, ale stále velice dobrá. Nechci říkat, že jsou nějaký horší, jsou taky velice dobrý sluchátka. Pojďme se podívat na video ze střelnice. Tak vystřelíme si pár ran, když máme na hlavě sluchátka Sportec od Peltoru, aby jsme viděli, jakým způsobem tluměj. Ještě do toho budu trošku mluvit, abyste viděli, jak to umí přepínat vlastně ty zvuky. Takže jdeme na to. To přepínalo vlastně ten zvuk. Tak zase si je sundáme. A už nám zbývají jen Hoverlate Impact Sport. Takže to samý, dáme si je na hlavu. Tak, sluchátka jsme si zapnuli. Máme je na maximum stejně jako všechny ostatní. Ačkoliv mají jenom tu pěnovou výstuž nebo tu výlož okolo těch mušlí, tak i tak mi ty brýle tam sedí velice dobře. Můžu stejně tak tleskat, jak je slyšet, tady to funguje maličko jinak, to tleskání je tady intenzivnější, mnutí rukou a tak to stále funguje všechno zhruba tak nějak stejně. I ten hlas je v tom poměrně podobný, jako například u těch Peltorů, a zase třeba o nějakých 20% horší. Nicméně musíme na to koukat tak, že tohle je vlastně nějaký vstupní model, jsou to jakoby nejlevnější sluchátka, který máme, ale to samozřejmě neznačí, že by byly nějakým způsobem špatný. Podíváme se ještě na video ze střelnice. Zvuk při té střelbě, především potom, když tam máte asi tak. Sluchátka si můžeme sundat z hlavy. Věřím, že jste z toho pochytili přesně to, co jsem chtěl, tedy tu kvalitu toho zvuku, tu frekvenci, jak se to zhruba přepíná a jak to zhruba celý funguje. Teď už se dostáváme k té závěrečné otázce, tedy jaký sluchátka si máte koupit pro svoji střelbu. Všechno to záleží na tom, kolik za to chcete utratit peněz a jak moc frekventovaně chodíte střílet. Tedy pokud jste rekreační střelec, který jde střílet 2x do měsíce nebo 2x do půl roka, střílí především na vnějších střelnicích a nechce zbytečně utrácet žádný peníze, určitě doporučuji Hoverlate, jsou to velice dobrý sluchátka, kor potom na těch venkovních střelnicích to funguje krásně, hezky nalazený to vyrovnávání těch frekvencí a té hlučnosti, opravdu jsou to sluchátka, se kterými budete spokojený a dokážou za tu cenu poskytnout toho mnoho, včetně dlouhý výdrže a samozřejmě i všeho toho, co jsme si tady před chvilkou řekli. V okamžiku, kdy už jste třeba lovec, chodíte lovit do lesa, máte ty střelby trošičku častěji, tak se určitě vyplatí šáhnout po Peltorech. Sportaky, Slimline jsou velice dobrý sluchátka, zároveň můžete měnit vlastně kryty těch mušlí, takže tam můžete mít oranžovou, což je super do lesa, když jdete někde, aby vás nepřehlídnul kamarád lovec, víte, jak to je. Takže za těch podmínek jsou Peltory opravdu skvělý. To vyrovnávání zvuku je tam zase trošičku jiný, zároveň déle vydrží fungovat, je to 600 hodin oproti 350 hodinám a celá ta konstrukce je mnohem lepší a tak nějak bytelnější. Samozřejmě cena je jednou taková, takže tam potom už je to na vašem uvážení. V poslední řadě, jak už jsem říkal na začátku, za mě to je taková jasná volba, jsou tyhle ty MSAčka, dělají to skvěle, gelový obložení, zkrátka kompletně celý to funguje, jsou vodotěsný, jsou low profilový, skvěle se skládají k pažbě a tak dál. Mohl bych pokračovat ještě desítky minut o nich mluvit jenom v superlativech, ale na to asi tady nikdo nemá čas. Takže v okamžiku, kdy chodíte často střílet, nevadí vám dát trošičku víc za ochranu zvuku a chcete si koupit ten komfort, který vám vlastně umožní tu komunikaci, to dlouhé fungování, to, že budete moct v těch sluchátkách běhat i v dešti, tak určitě doporučuju MSAčka Supreme
Pro X. Jsou to velice dobrý sluchátka. Tak co na to říkáte? Teď úplně vidím, že se mi dole začnou v komentářích hromadit nějaký zprávy. Samozřejmě to takový můj názor, není to žádný dogma a každý si to z toho vemte to, co je pro vás důležitý. Já vám děkuji za pozornost, pokud vás něco zajímá, dole jsou komentáře, tam mi napište, já vám tam určitě odpovím. Zároveň v popisku tohohle videa najdete všechny 3 produkty, a to jak odkaz na web, tak i odkaz na video, který jsme k tomu dělali. Ještě jednou díky moc za pozornost, jsem rád, že jste to vydrželi až do konce. Budu se na vás těšit do dalšího videa. Tohle byl kanál Top Army Shopu, sluchátka Hoverlate Sport Impact, MSA Supreme Pro X a Peltor Sportex Slimline. Budu se na vás těšit do dalšího videa, mějte se krásně, ahoj.